Čárniku, to je chladno dneska, viď? Teda, ty nám připalujou. Dobré ráno, přátelé. Máme 18. března 2024 a prosím vás pěkně, aktuální teplota v té naší horské, podhorské, přehorské kotlině zlořečenej -0,78, přátelé. Jo. Tak pojďte se mnou oběhnout zahradu narychlo, že se malinko ještě trošičku, dá se říct, v noci budoval takové polodomky, kde bylo prostě potřeba, protože -8 už je to docela masakr, ale já jsem to prostě čekal, jo, protože na moje místo ukazovali -3, -4, takže osmička jak vyšitá, přátelé. Tak pojď, Čárniku, to taky s námi oběhnout, pojď. Jo, takže aktuální teplota -7,8, jo, což je docela masakra, tak jsem tady narychlo, vidíte, zbudovával takovéhle domky, protože jsem Chamraeus humilis nechtěl tomu nechávat vystavovat, protože já ten Chamraeus humilis prostě do těch -7, jo, někdo udává, že k -10, ale já prostě do těch -7, jako. Jo, takže tady vidíte, že jsem narychlo zapojoval termostaty, aby mě tady sepínali. A kabel jsem tam vlastně měl nechaný, tak jsem ho akorát prostě natáhnul nahoru a kolem dokola jsem takhle samozřejmě namotal textily, jo. Takže jako žádná velká izolace to není, ale je tam nějakých -2,5 pod nulou, jo. Takže 2,5 pod nulou lepší než -8, jako jo. Jinak vidíte, že teda úplně všechno dneska úplně zmražené, opravdu na doraz, jo. Jubel Challenges vlastně jsem zacvaknul a vlastně dořejvaná, jo, při těch -8, při těch -8 taky dořejvaná, jo. Nic by se nedělo, ona by těch -8 prostě dávala, protože je takhle suchu, vůbec není namočená, nic, prostě srdíčko je suchý, ale prostě když to ještě mám, tak hold, jsem to sepnul, jako jo. Vidíte všechno, jak je dokonale zmražený, jo. I dokonce tadyhle, ale prostě u té chalupy prostě panuje nějakých, já nevím, 3,5 stupně pod nulou, jo. Prostě vidíte, že ani tenhle ten trachík, jo, ty listy prostě nemá vůbec vojiněli, jako jo. Prostě ta chalupa už to podrží a je samozřejmě natemperovaná, v chalupě se topí, že jo. Ale i tak mě to stejně nedalo, že tady při zemi ten květináč jsem takhle obalil a vidíte, že jsem tady zapnul kus kabelu, jo, který jsem vlastně tady trochu namotával vlastně na ten květináč, aby tamhle z té strany malinko mě to jako prořejvalo pro takovej klid, jako jak se říká, jo. Protože jako ta teplota je ho docela nízká, jako no. Vidíte trachíky, jak máme dokonale zmrožené. Ale tak to je v pohodě, -8 na trachích se vůbec nic neděje. Jo, tamhle koukneme vzhůru před, tak tam na nás kouká někde zpozdálí Orlické záhoří. Jo, tak to jsem jenom chtěl jenom narychlo, že opravdu to ještě padlo hodně, no, ještě dneska to bude, jo, oni to ještě dneska ukazují, pak už by to mělo být snad dobrý, jako no, nebo doufujeme aspoň. Jo, proto když mě prostě hodně lidí dotazovalo, kdy budu vytahovat kontejnerovky, jo, tak jako skutečně tady prostě, jak jsem řekl, tady vytahovat kontejnerovky vůbec do konce března je prostě v tom mojem místě, je to prostě utopie, jako jo, to prostě tady to vůbec prostě nelze, jako jo, tady říkám, že i v půlce dubna, jo, jsem tady měl teploty okolo -10, jako jo, takže prostě je to tady je úplně jiný level pěstování, než když mě tam nebude někdo něco vykládat úplně z jiného místa, jako jo. Takže to jsem jenom takhle chtěl, že u nás aktuální teplota -7,8 a věřím tomu, že to ještě určitě o ty 0,2 spadne, protože vybráno je jak cip, a takže si myslím, že ta osmička teďka ještě s vyjasněním tam bude úplně jako prd, jako jo. Takže přátelé, to by bylo jenom takhle nakrátko. Takže tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a přátelé, ať zapalmujeme celé Česko-Slovensko, i když máme takovýhle mrazivý kotliny a vidíte, že to, přátelé, jde
Mějte se krásně a zatím ahoj. A Čárniku, rozluč se taky s palmářema a že už určitě, když půjdeš do chalupy, že tady nebudeš nikde po venku ještě teďka chodit, víš, kamaráde, tak pojdeme. Zatím ahoj.